OK. Tak pojďte. Takže tohle je finále Petrova Dán i Hou. Takže ve finále se potkali dva úplně vrtady, tady Dán. A Kamil nepije. Takže můžeme, takže každý bude 35 vteřin. Takže připravte se, pozor, tam začíná. Můžeme, pouštím, ten. Tady nedělám. To je fakt. Ne, tam to. Padal to je fail. Takový to. Jaký tam asi Toho 50 centa, vole. Mám tam něco pustit? Ne, počkej, jak si tam ty dáme. Já to mám jenom 8 minut. Počkej. Fundamenti. Takže tady Barbertu, tvé borcí, tady dám světování a tady nevím, a ty je píko. Takže teď si stříhnout, to bude první, zajebat. Takže se... Raz, dva, tři. Takže si můžeme dát. Bude první nebo druhý? On bude první. Takže dám, bude první. On bude první. Takže můžeme, jsi připravený? Jo. Kdo to bude čas? Je to bude čas. Tady. Kamil zajebá. Já nebudu hodit. Teď. Takže Kamil, připravte, pozor, teď. Jo. Takže dneska jsem slyšel, Kamil, jeden Emil, nebyla, něco si nespověděl, ty jsi ten průser, co dneska signál, půjde jo, ty si dneska si myslíš, že jsi něco přišel taky, ale já jsem tu mám přišel pozdít. Na mě ukazuješ tu tvoji červenou sedačku, ještě se neviděl tvoji posranou sedačku. Teďko si tady myslíš, že na mě vytáhneš nějaký fingly, ale já na tebe pošlu ty moje fingly. Vůbec nebudeš čím, nebudeš vidět, kde seš, asi za chvíli umřeš. Konec! Jo, takže... Počkej to, no. Takže dobrý. A proč jste zase? Já stopiju i čas. Takže dobře, dám si to skvělé. Takže Káně, jsi připravený? Jo! Kámo, takže tím 45 vteřin, 3, 2, 1, teď! Takže já jsem tady nevidíme. Teď ti pošlu na začátek. Jo, je to jenom, máš tady nový tetování, protože mi neumíš ani medání. Je to nejlepší. Můžu ti vyprávět, začal jsem to s jinou rukou. Ale máš. Káně, jsi vrlo. Jo. Rostou ti tady dvě žíly. Ty jsi nebyl v oslý míle. Jako já. Já jsem tam byl asi proti Eminovi. Proti Eminovi. Takže tak teď rozhodčího poprosím, aby rozhodl tenhle battle. Tak jo, dohlasuje do MC Dana, teď! Co? Jo. Takže nikdo se neozval, takže... Já, vole! Já dám tě pod... Za to jsem znám. Za toho umřel. Takže je to nerozhodně, a ještě jedno kolo. dohlasuje pro Kamila. A teď všichni pro Kamila! Ještě jedno kolo. Takže bude ještě jeden battle. Tak bude dál MC a ten Kamil. Jo, tak mi to pojď. Takže dobrý, dále Takže, pan Konrad začí. Ještě se tam. No. Ale mám na téma. Jo, dále téma, kámo. Taky si říkám, že ano.
si ten mašťák, co si před chvílí ze mě učal. A téma bude pěš dvakrát. Si tady vypere do ucha, teda ruky. Takže tady MC Adam měl nápad. Dáme téma. Téma bude pěš dvakrát. Jo. Takže první to bude. Všichni si. Mám jí zase já, nebo ok. Ty vole, to byl nákup. No, půjde dál. Ty jsi si připravený, já říkáme, Ale to je jedno, jo. takže jedno. Připrav se, pozor, teď. Jo, takže kamarádi se pro mě dvakrát zbej, Petru si před chvíli ucaj. Co si tady ty zasraný mašťák? Si myslíš, že tady možná tě dvakrát, ale ty tady budeš jenom se tě cákat. Vůbec netušíš, alkohol nevíš, vůbec co to pro sebe znamená, nevíš, co to je panictví, vůbec nic o tom nevíš, jako tvoje alkoholová procentní, jo. Ty piče za frér. Tady je dvakrát, jenom Kamil tady bude, to je dvakrát. Tady uteče, konec, dále, zajímavý. Jo. Takže můžeme kapel si ready? Si ready, bez 2. Takže nanes si připrav na náhod. 3, 2, 1. OK, takže nevím, jestli ti dám náhod, protože já mám tu největší skvost. Ale ten má je dvakrát. Samozřejmě jsem dvakrát. OK, dělal jsem to jenom dvakrát, protože já nejsem takový mrdar, jak to seš tvoje máma. Tvoje máma dělala jenom se mnou a jenom výložku, protože moje babka, ta je největší zkořka, je to moje prčina, já nevím. Jo, jenom jsem to dělal poprvé a pak po druhý, protože já jsem ten největší manžák na světí a potom, Jo, konec, takže tady byl MC Kamil a Dan. Jo. Takže porota, teď ti domyslně, kdo vyhrál? Tak kdo tady hlasuje pro Kamila? To je trapas. Takže Kamil asi mu nahlasuje. A teď MC Dan řekl a MC Dan posled, kámo. A tenhle MC Dan vyhrává. A pět dvakrát. Light night. Ale Kamil, taky respekt. ale aspoň se porazil tebe. Teď jsem Porazil jsem ho. Jdi do prdele. kámo, teď bude Battle Light 20. Počkej, příštím dílu, píčo. Dobrý, teď komerční přestávka.